Krásný den, právě sledujete pořad Kulturní týdeník a ani dnes v něm nebudou chybět žhavé kulturní tipy. Pro milovníky letního kina si pro vás již tradičně nachystal plzeňský Prazdroj další letní promítání. To se bude konat u zahradního pavilonu Formanka, který se nachází nad nádvořím pivovaru. Využít můžete místa k sezení nebo si udělat pohodlí přímo na trávě. Letní kino se bude konat každý čtvrtek v červnu a září. V tomto měsíci 29. června vás ještě čeká snímek, v němž se 12 lidí prošlo po povrchu měsíce, ale jen jediný člověk přešel nezměrnou prázdnotou mezi věžemi Světového obchodního centra a v jeho stopách se již nikdy nikdo nebude mít možnost vydat. Tak takový je film Muž na laně. V hlavní roli uvidíte skvělého Bena Kingsleyho. Určitě si tuhle podívanou nenechte ujít. Já už snímek viděla a mohu jen doporučit. Léto je v plném proudu a tak nemohou chybět hudební letní festivaly. Již tento pátek a sobotu se pláž Ostende u Boleveckého rybníka v Plzni opět promění v pořádnou hudebně nadupanou akci pod širým nebem přímo u vody. Řeč je samozřejmě o Summer City Festu. Pátý ročník multižánrového festivalu opět nabídne rozmanitý program, hvězdné vystupující, doprovodné aktivity a letní atmosféru. Páteční program se pyšní spoustou hip-hopových hvězd české a slovenské scény. Mezi hlavní tahouny bude patřit oblíbený Marpo, slovenský bratr Mike Spirit a uskupení H16. To sobota se naopak ponese v rytmu rovných beatů a elektronické muziky, kdy se za mixážním pultem představí esa tuzemské DJské scény, například Richard Reynolds. No, možná se tady potkáme. A nyní se podíváme do Měšťanské besedy v Plzni. V úterý 18. července vystoupí na zahradě Měšťanské besedy populární herečka a zpěvačka Chantal Poulain s jazzově laděnou kapelou pod vedením Štěpána Markoviče. Chantal zaspívá jednak svoje vlastní písně, ale také tradiční francouzské šanzony. André Rieu slaví 30 let se svým Johann Strauss Orchestra a jeho příznivci mohou být u toho. V kině Beseda lze hned ve dvou termínech slédnout přenos koncertu k tomuto úžasnému jubileu. Hudebník proslul po celém světě jako král valcu a je bez pochyby jedním z nejpopulárnějších umělců vůbec. Máte chuť se rozesmát až k slzám? Přijďte se podívat na slavnou one-man show o tom, co dělá muže mužem a ženu ženou, o rozdílech mezi námi, o lásce, partnerství a vtipně utajených kvalitách obou pohlaví. Na zajímavou výstavu můžete až do listopadu zajít do Muzea církevního umění v plzeňské diecézi, tedy pokud vás zajímají staré církevní zvyky našich předků. Název Lidová zbožnost na Plzeňsku vám jistě napoví, co tady uvidíte. Výstava je rozdělená na dvě části. První z nich je složena z textů na panelech. Tato část představuje lidový rok na Plzeňsku z pohledu prostého člověka, ovšem v rámci oficiálního liturgického roku. Je to část, která doplňuje výstavu, nebo stálou expozici, lépe řečeno, která je ovšem laděna oficiálně tato část. A nám to tak trošku bylo líto, že ta oficiální část je pouze prezentována, tak jsme v rámci této výstavy prezentovali ten liturgický rok, ale jsou zde zmíněno, jak to chápal člověk minulých století, prostý člověk na Plzeňsku, co dělal o Vánocích, co dělal o Velikonocích a podobně. Druhá část výstavy už je doplněna o exponáty z Národopisného muzea Plzeňska. Asi to nejdůležitější, co je tam představeno, jsou poutní místa, kam putovali Plzeňané a samozřejmě artefakty, které se tam odsaď nosily, to znamená od kopií Panny Marie Svatohorské přes další upomínkové předměty, které si člověk z pouti, pro ní to tehdy ve své době byl zážitek, přinesl do své domácnosti. A třeba ve svatém koutku, který je zde také představen na této výstavě, tak si třeba tento předmět ze Svaté hory vystavil a mělo v úctě tam ve své domácnosti. Svatý koutek zde nemůžeme obdivovat v podobě, v jaké byl v domácnostech dříve. Nicméně výstava se ho snaží alespoň přiblížit. Samozřejmě nemohli jsme ho instalovat celý, jak bychom si přáli v rámci celé místnosti. Nedostali bychom sem celou místnost lidovou, ale tak samozřejmě jsou tady jenom předměty, které v tom svatém koutku byly. Stejně jako vše ostatní se časem vyvíjí i víra. Například v 18. století byla více emotivní než později v 19. století. Zde byla zasazena již do pragmatičtější roviny, nicméně vždy měla velký význam, ať už v období nemoci, různých pohrom či jiných životních situacích. Z dnešního hlediska mi to pomáhalo minimálně psychologicky, mentálně. V té době oni měli pocit, že jim to pomáhá doopravdy,
A otázka, jestli jim to opravdu nepomáhalo. Já si myslím, že bez nějaké představy o ukotvenosti v něčem, co dává smysl, by vůbec nebyli schopni zvládat ty problémy, které jim život normální přinášel a které už si dneska ani nemůžeme představit. A právě z těchto důvodů lidé vyráběli nejrůznější votivní neboli obětní dary, které nám výstava také nabídne. Jsou takové drobné věci, poskové figurky, které, ať už jsou to třeba postavička nějakého světce, plastika, nějaké části těla, jako ucho třeba tam máme, nebo máme tam nohu, které evidentně odkazují na nějaké problémy zdravotní. Za každou tohletou drobnou věcí se skrývá nějaký dojemný, konkrétní, dávno zapomenutý lidský příběh. Obdivovat můžeme také domácí malby na sklo, svaté obrázky, anebo třeba Betlém. Expozice Lidová zbožnost na Plzeňsku potrvá od 9. června až do 5. listopadu. Jak jste mohli před chvílí vidět, léto si pro nás nachystalo opravdu pestrou kulturní nadílku. V žádném případě nebudeme tápat, co podniknout. A nebojte, příště si představíme další tipy, kam za kulturou. Užijte si nadcházející teplý víkend a zase příští pátek tady ve studiu na viděnou.